Košináge. Košináge je hod soupeře přes svou bederní část zad. Při kataté dory Košináge chytá uke zápěstí Toriho. Ten se otáčí o 180 stupňů směrem k soupeřově ruce, využívá jeho vychýlení, dostává se pod něj a provádí hod přes bederní část svých zad. Pokud uke chytá druhou ruku, tak se Tori otáčí o 180 stupňů směrem k soupeřově ruce a podbíhá ji.